kterým se s vámi dneska chceme povídat, je náš nový produkt, vlastně nový portál Web Stránky. K tomu, že jsme na této službě začali pracovat, nás vedli nějaké zjištění, které podpořily i nějaké studie. Tady vidíte třeba zjištění studie na nějaký neomezený prostor, znamená, můžou si tam vytvářet ty stránky jak neomezený velikosti a ten uživatel nebo ten tvůrce těch stránek v rámci tohoto editoru tak v podstatě nemusí řešit optimalizaci toho webu pro jednotlivým editoru, dá vytvořit nějaká prezentace. Máme v podstatě jakoby vytvořím první portál, kde z té registrace si to teda přebere nějaký údaje. Je to vlastně jednoduchý pomocník pro člověka, který vlastně nemá o webovém designu jakoukoliv znalost, tak se ho to v podstatě vyptá na základní údaje v jednoduchém formuláři. A tady z toho webu té konkrétní firmy v podstatě můžu přebrat nějaký údaje. Tak a tady si můžu vlastně zvolit tu mobilní doménu, který si ten portál provozuje. Tak a tady už přímo si můžu vybrat nějaký přednastavený styl třeba těch stránek. Těch stylů je tady pár, budeme jakoby zase dál z těch stylů dělat dál a dál. A tím vlastně ten wizard tak jenom pro nás nějaký zatřídění těch stránek a pro nějakého katalogu. A tím pádem se vlastně dostáváme do toho webového editoru. Myslím, že jsme tady teď připojení zrovna přes mobil, takže to chvíličku trvá, než se do toho prohlížeče naštve. Tohle to je vlastně editor, specific editor, který můžu editovat, můžu v tom tu stránku jakkoliv upravovat. Vidíte, že se mi už tady vytvořila i nějaká základní struktura toho webu, čili jak my se tady přednastavili nějaký sekce o službách firmy, kontakty a pozveme se vám. Já si můžu tady ten text třeba nějakým způsobem upravit, něco si tam dopsat a tak dále, můžu něco vymazat. Čili je úplně normální běžný editor. Můžu pochopitelně tam přidat nějaký obrázek, to znamená, pokud budu chtít do této stránky vložit obrázek, vloží se mi sem obrázek. A pak vlastně si tady si můžu buď už montovat nějakou galerii, protože už jsem s tím pracoval, anebo můžu vložit třeba nějaký obrázek, který mám tady na svém počítači, myslím, na disku. Ten obrázek se v podstatě na pozadí nahraje do databáze, zoptimalizuje se jeho velikost a ten systém ho má připravený pro to, aby ho pohledal v patřičných velikostech na výzově patřičných. Dívám se, jak ta stránka vypadá v emulátoru na tom telefonu. Čili takovýmhle způsobem já tam můžu vkládat další prvky. Máme třeba tady už je přímo nějaký možnost odpovědního formuláře, to znamená, jsou tam i možné nástroje pro nějaké interaktivní prvky, kdy tady v tom případě je zde vložený formulář a uživatel toho mobilního webu, který je tady vytvořený, tam může rovnou napsat z mobilu nějaký vzkaz, dotaz, pak klikne na tlačítko odeslat, automaticky ten web to potom přeposílá na toho vlastně takového mobilního webu. Je možnost tam vložit třeba mapu. Jak vidíte, je to velmi jednoduchý, klikám prostě pro nějaké nástroje a můžu v podstatě
nějakým způsobem nastavit. Portál optimalizovaný přímo pro mobilní telefony, takhle vypadá, takhle vidíte už ještě příštěmě, to úvodní stránky toho portálu, klasické hledání, kdo nebo co a kde.